Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 36. 24. 19. 78. 75. 57. 43. 49. 50. 69. 27. 59. 11. 22. 61. 1. 45. 65. 32. A číslo 76. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 1, 2, 4, 5 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.